Dobrý den, vítejte v e-shopu nástran.cz a chtěl bych vám představit sadu 6 kufrů, ideální na rodinnou dovolenou. Sada obsahuje kufr XS, kufr S, kufr M, kufr L a 2 kufříky, které se dají takhle zachytit za to teleskopické mádlo. Takovou gumou. A ty kufříky jsou hodné na kosmetiku. Pokud chcete, jsme schopni vám na kufříky namontovat zámky TSA. Samozřejmě za příplatek. Děkuji vám za pozornost a mějte šťastnou dovolenou.